Takže nazdar všichni borci, já vás opět vítám v Arku, zase to po delší době, bylo k tomu pár důvodů, který si řekneme, ale zase jsem se tady objevil, jestli vás to bude bavit, tak zase můžu začít natáčet, buď tady jsme zpátky na oficiálním serveru, poslední vlastně řada, kterou jsme natáčeli na soukromém serveru, ta se nevyvedla, ani se vám to nějak nelíbilo, psali jste, že to tam je nudný, já sám jsem potom poznal vlastně, že by strašně dlouho trvalo, než by se tam něco rozjelo, a takže jsem to zapíchnul. Kluci tam už přestali hrát přede mnou, já jsem tam vydržel ještě docela dost dlouho, ale nakonec jsem se na to vykašlal a vrátil jsem se na oficiální server. Tadyhle si můžeme dát pauzičku, můžete si tady přečíst, že to je vlastně oficiální server PvP, jsme na mapě Island a jak můžete vidět, tak jsme tady v Ice Cave. Shodou okolností vlastně jsme v té samé kejvce, kde jsem já vlastně natáčel na soukromém serveru, byl ten poslední content, který jste vlastně viděli, tu poslední řadu, kde jsem se snažil udělat defense, zabrat tu baseku, tu kejvku, tady to nějak vystavět, a jestli si to trošku pamatujete, ty, co mě sledovali, tak víte, že tohle je ta hlavní místnost, kde my jsme vlastně měli spoustu dinů, měli jsme tady krmelce, měli jsme tady vlastně nalíhnutí. A tady plus minus je to stejný, vlastně defense, že tady to je taky zastavený takhle nahoru. Tady už teda jsou v teku, takže automatika, prostě teleport, tekový replikátory, tekový motory, tekový turety, transmitry, všechno, na co si vzpomenete. Můžeme si to tady v rychlosti ukázat, já jsem sem přišel, domluvil jsem se s klukama, jenomže kluci, co jsou tady admini, zatím nemám admina, i když po bývalý tribece už jsem byl admin, si musím se ani nechlubil, ale domluva byla taková, že adminem bych měl být i tady zase, takže uvidíme, nějak na to nelpím, ale jestli se to povede, bude to paráda, protože vlastně vždycky v tom Arku strávím docela dost času. A teď se můžeme podívat, jak to tady vypadá. Tak plus minus vlastně ten defense je stejný, jako jsem měl já na té base, takže vlastně tady máme řadu volenosaurů, není to tady celý přehrazený, vlastně je tady vidět ta řeka. Jak můžete vidět, zase na defense úplně superový trezory, přesto se dostat je dost těžká práce, a tadyhle jenom takovýhle mostík, vidíte zase vlastně turetky, všude posázený, vyhnaný až nahoru, my jsme tam měli platformy, tady to je udělané takhle v rámech, a myslím si, že plus minus ten defense je stejný, akorát, že oni to tady mají o trochu toho víc, protože říkám, my jsme začínali, už tady mají takový turety a mají ten defense určitě udělaný líp, než jsem měl já, protože já jsem to dělal sám a hlavně dělal jsem to jeden, dva dny, takže ale plus minus je to stejný. Zase medvědí pasti, tady zábrany, když se něco vyhodí, když už by se to podařilo, ať se to tady zastaví. Turety, kam se podíváte, je tady ten vchod, je úplně zacpaný, nebudu vám tady úplně všechno ukazovat, všechno odhalovat, ale vidíte, že plus minus vlastně v této jeskyni jsem to měl plus minus stejný, takže se aspoň nemusím stydět za to, co jsem tam udělal. Tak, tadyhle to můžeme proběhnout dál, protože jak víte, tak my jsme končili tady. Tadyhle ten vstup jsme měli už zadělaný, aby se nám sem nikdo nedostal. A já jsem neměl potřebu vlastně tu jeskyni zabírat celou, tady ještě byli medvědi, vlci, plůrově, a zatím jsem vlastně tu jeskyni měl zabranou. Takže tady už my to máme vlastně kompletně zabraný, nebo tady co jsou hráči. Já jsem si to tady zatím jenom proběhl, jsem rád, že jsem si sehnal zimní hadry, udělal jsem si na sebe nějaký obličej, nějakou luč, abych to vůbec přežil. Dvakrát jsem umřel, takže jsem si vlastní maso upek a tady se tím živím. Tak tady máme další patro, opět zase turetová věž, nebo platforma vlastně obsypaná turetama, nějaký vyverny. Zase teleport, teďko jak tady není moc hráčů, tak porty jsou vyplý, jinak automaticky to všechno funguje, zase řada pecí, takže to máme vlastně, se dá říct, další patro. A tak, to už nám skončilo, doufám, že nebudu moc rychle umírat. Pak tady už vlastně sama defense, samý vlastně vyverny, zvířata, všechno možný. Tam máme klonovačku. Tadyhle jsou vlastně další patra dolů, ta jeskyně je opravdu obrovská, takže
jako ta jeskyně je opravdu na to, na to jako by se dá říct fajné. Tak tady máme nalíhnutí, tady jsou nějaký bladstolkři a jinak teda tadyhle se líhnou vajíčka. Tady vidíte, že nemrznu, takže je to fajn, můžu se trošku vyhýlovat. A můžeme pokračovat dál. Opět další patro, zase další teleport, další zvířata, nějaký gigi, rýpři. Tady to vypadá, že tady vychovávají mladí, jsou tady, je tady spousty krmelců, tekový motor, jsou tady nějaký kryolednice, nějaký zvířata, takže tady si myslím, že tadyhle v tom prostoru tak se tady líhnou dyni a chovají. Jinak vidíte, že to je opravdu veliký. A tady máme i gaču. Takže gača to je, ale to vypadá, že to je jenom Black Pearls, Oil a nevím, možná Flint. Takže gača pro mě nic moc zajímavá, já potřebuji gaču na DAS, to si potom tady zjistím. Jo, pak jsou tady možná to Reaper taky, asi, nebo Bazilišek Reaper spíš. Takže to máme další patro a pod náma už asi je čistě jenom voda. Takže to jsme úplně ve spodní části. Takže já teďkom počkám, až mi sem přijde admin, aby říkal mi potom, že až přijde, takže mi vlastně tady udlá bydlení, dá mi mý věci, dá mi zase dyny startovní, takže já vlastně začnu opět zase ve velkém stylu začnu breedovat, samozřejmě úplně ty nejlepší gigy, na který já se dostanu. Jinak jsem si všimnul, že tady vlastně je, nejsou tady vlastně, není to tady tak obrovský, jako jsme měli na centru jeskyni, takže tady nejsou vystavený gigy, kde bych si mohl brát vajíčka, ale předpokládám, že budeme mít zase Aberration, budeme mít Extation mapu a budeme mít tyhle ty mapy, kde vlastně budu mít možnost breedovat, vychovávat, vlastně dělat úplně ty nejlepší gigy, které vlastně zase existují na PvP, plus teda se do nějakého pořádného boje přimotat, natočit a abyste taky viděli zase nějakou tu akci. A já teď to tadyhle utípnu, počkám, až přijde admin, něco mi tady dá, něco tady vyfasuju a pak bychom si ještě mohli malinko natočit z toho, co tady s čím začnu, co začnu breedovat, co začnu vlastně tady rozmnožovat, abych měl vlastně svoji řadu, svý věci, ukážu vám, co jsem všechno dostal, kde vlastně budu teďkon vegetit a tak dále a tak dále. Takže počkáme si na to, já to teďkon vypnu a až to bude akční, tak se zase ukážeme ten zbytek v tomhle videu. Takže zatím. Takže budeme pokračovat, co se týče věcí a jak jsem říkal, že tady dostanu výbavu, nějaký bydlení, nějaký základní dyny a to se necháme do příštího videa. Teď tohle video bych teda ukončil vašima komentářema a hlavní otázkou, proč jsem delší dobu nenatáčel, tak v první řadě to bylo, že jsem Arku byl přehraný. Tam, kde jsem hrál poslední sérii, tam už teda mě to tuplem nebavilo, už tam nebyli ani hráči, když nějaký animáci tam byli, ale nebylo to ono, jako když jsme tady na oficiálním serveru. Je to tady určitě akčnější a myslím si, že tam bych se musel hodně nadřít, aby jsme tam nějakou akci měli a určitě by to ještě dlouho trvalo. Další důvod, určitě, jak víte, má být PlayStation 5, plus teda jsem přemýšlel, jestli nemám přejít na počítač, což ještě furt teda se rozmýšlím, teďkon sleduju vlastně všechno o PlayStationu, o tom, jaký bude natáčení, což jsem zatím nezjistil na tom, vím, že z 30 nám to skočí na 60 FPS, takže ten obraz bude lepší. Některé hry, a to si myslím, že hodně až do budoucna, budou mít 120 FPS, takže zase to bude lepší, ale určitě tam je zase otázka to nahrávacího programu, co ten PlayStation bude mít v sobě, jestli to bude něco novějšího, jestli to bude něco lepšího, zatím jsem vůbec nenašel tyhle ty informace, každý jenom povídá furt o nějaký nový hře, že je taková, že je maková, ale takový ty pořádný detaily o tom PlayStationu ještě pořádně nevíme. Říkali, že by tam měl být ten samý program, jako byl na 4, jakoby, že bude možnost tady nahrávání videí a posílání na YouTube, to samé i streamování,
že to není jako Xbox, kde tohle to nejde, ale nevím víc informací o tom zatím, takže furt se rozmýšlím, jestli nepřejdu na počítač, to se všechno uvidí. A pak tady jsem měl za poslední dobu spousty komentářů, za to se musím omluvit, proč jsem nenatáčel a to se vám teď tady snažím vysvětlit. A pak jsem tam měl, přibyli mi, což je zajímavý, přestal jsem natáčet a přibyli mi další odběratelé, za což děkuju. Tím vás tady vítám mezi náma. A byly tam i nějaký jaký dotazy, jestli třeba si o sobě moc nemyslím, když jsem v nějakém videu, mám za to, že to bylo na... Jestli si o sobě moc nemyslím, že vlastně jsem říkal, že kdybych to dělal sám, že bych to zvládnul líp, tak se můžeš prosím podívat na zpětný videa nějaký o bosích. Já si myslím, že bosů jsem udělal dost a když to dobře odpískáš a víš jak na to, tak si myslím, že kolikrát je to lepší to dělat v solu, než třeba ve více lidech, který neví o co go. Takže jenom takovýhle detail, že klidně mrkni na zpětný videa, by si tam nějaký videa s bossama. Tady Korna Ofiku, což jsem zjistil, že se mi zdá, že ten boss je o trošinku těžší, říkám jenom o trošinku, než normálně na soukromých serverech, ale můžeš na to kouknout. A dělal jsem tady bosse se třema dynama. Měl jsem jenom dva rexe, jednoho jutyho, udělal jsem bose, i když toho základního, ale bose jsem spouknul. Tady jsme na Islandu, takže 100%, jestli mě budeš sledovat, tak 100% uvidíš, tady budu sakra hodně točit bose, protože budu chtít spousty elementů a co nejrychlejší se zase tady vybavit tekem, tekovým oblečením, tekový sedla a tak dále a tak dále. Takže určitě o nic nepřijdeš. A tohle to bude ode mě všechno pro vás. Doufám, že budete rádi, že zase budu pokračovat, že se asi něco dozvíte, že uvidíte, určitě budou nějaký special videa, co se tady týče raidů, defenzů, určitě budou velký boje, takže máte se na co těšit a můžete mi klidně napsat dolů pod video do komentáře, jestli byste chtěli, že bych natočil zase nějakou sérii, jak na PvP. Určitě ty, co jste to viděli, tak jako jste psali, že se vám to líbí, takže jestli bych v tom měl pokračovat, můžete klidně hodit dolů do komentářů. Tohle je ode mě všechno v tomhle videu, mějte se krásně, užívejte a uvidíme se u dalšího dílu, kde už doufám budu zabydlený a už tady budeme něco tvořit, takže čau čau.